Vítejte mezi zvířaty a rovnou zamíříme do Chrastavy u Liberce, kde se svojí majitelkou žijí dvě buldočí šampionky. Vendulko, ty teď momentálně teda chováš anglické buldoky, máš tady dvě luxusní holčičky, které jsou svým způsobem šampionky, je to tak, kdybys nám mohla o nich něco říct bližšího? Takže Iriska to je ještě miminko naše, to je teprve běhá ve třídě mladých a se vším teprve začíná, ale Xira to už je junior šampion České republiky, šampion moravskoslezského bulldog mops klubu a šampion České republiky. Co teda se hodnotí na těch výstavách, po kterých jezdíš se svýma fenkama? Tak na výstavách se hodnotí, jak moc se pes podobá standardu. Ve standardu je přesně napsaný, jak má vypadat to zvíře daného plemene. Hodnotí se přesně vzhled, zuby, u psů varlata, jestli mají obě. Hodnotí se zvíře v postoji, jak vypadá, a hodnotí se zvíře v pohybu. A to nějaký speciální úkoly dostanou ty buldočci, jako vy tam s nima musíte nějak pobíhat, jak je to na těch výstavách, jak to bývá zvykem? Běhá se buď to do kruhu, nebo jestli se rozhodčí přeje, může se běhat různý sestavy, trojúhelník, osmička, to už je na rozhodčím. A potom se ukazuje zvíře akorát v postoji. Jo, s tím, že to zvíře musí být klidný, hodný, musí se nechat prohlídnout zuby, nesmí prostě vyjíždět na ostatní psy a na rozhodčího, to je potom penalizace. A nějaká poslušnost, takový ty povely, sedni, lehni, to se taky hodnotí tady u té rasy? Ne, to se nehodnotí, to se hodnotí potom u zvířat, který mají povinnou zkoušku do chovu, a to už je potom zase o něčem jiném, to se jezdí potom na zkoušky speciálně. Čím jsou ti buldoci specifičtí, čím ti tak uhranuli, protože já teda jsem k ním měla takový jako odstup, a dneska, když jsme sem přišli a oni se mi vrhli do náruče a začali mě různě voňuchávat, tak to jsou neuvěřitelní mazlíci a tak jako jsou hrozně příjemný, úplně jiný než ostatní psy. Lákalo tě právě to, že se liší od jiných a ta jejich povaha tě nějakým způsobem uchvátila? No určitě, oni jsou takový hrozně kontaktní a milují člověka, potřebují být s člověkem, určitě to není pes do kotce, tam by trpěl, takže tady tím prostě tou svojí povahou mě dostali a hlavně já jsem se vždycky myslela, že buldog je hrozně línej pes, že to není na žádný procházky a to ale naše holky úplně v pohodě zvládnou 10 km procházky a jak jste viděli, tak prostě skáčou až po hlavě člověku. Ale je pravda, my už jsme spolu natáčeli kdysi štěňátka buldočí tady s tvojí kamarádkou a tam jste zmínili to, že ale když budou 20 hodin denně ležet, tak oni budou ležet taky. Ano, jo, to holky taky dokážou se mnou prostě v klidu ležet, když jsem nemocná, si budou 14 dnů se mnou ležet, ale pak když prostě nějaká akce a jde se lítat, tak oni jdou. Ty, kdybys nám řekla, jako co pracuješ, jako co se živíš a jak to lze skloubit s tím chovatelstvím, protože ono i to chovatelství potřebuje svůj čas a peníze a tak? No, já pracuji jako zdravotní sestra, takže no, skloubit časově se to dá a finanční stránku to už jsem přestala dávno počítat. To prostě nemůžete počítat, když něco děláte rádi. Co na to rodina, že máš takovouhle smečku? Tak rodina si zvykla, že jsem blázen a ostatní si mysleli taky, že jsem blázen, takže... Když jsme byli nahoře, tak ty jsi zmínila něco takového hezkého, že holky, jak jsou takový prdlí ještě, takže k vám nechtějí chodit návštěvy, nebo to bylo jen takový jako nadnesený? Tak je to trochu nadnesený, ale samozřejmě jsou návštěvy, které nesnesou, když na ně pes skočí, nebo to, a to prostě u nás, jako, když jde mezi naše holky, s tím se musí počítat. U nás jako návštěvy by měly chodit v teplákách. Jak se vychovává buldog? Jsou učenliví, poslušní, chytrý? Jsou učenliví, jsou chytrý až moc, ale jsou tvrdohlaví, strašně tvrdohlaví, s tím se musí počítat. A kdybys nám popsala ten jejich standard, jak mají vypadat, protože tady jsme viděli ukázku, co se děje na výstavě, že to má být podle standardu, takže jaký ten standard ale je? To je docela dlouhý, ale je tam přesně popsaný, jak má vypadat hlava, jakou má mít nosní vrásku, i když teďka se standard měnil, dříve se dbalo, nebo říkalo se, že čím větší vráska, tím lepší, každý chtěl velkou vrásku na buldokovi, teď už se od ty vrásky upouští, že to není jako úplně zdravý, takže vlastně buldok jí mít nemusí. Já si myslím, že to je hloupost, že prostě buldoka dělá vráska. A je tam přesně popsaný, jak má vypadat tělo, že má mít kratonký tělo, jak má mít zaúhlený končetiny, jak má vypadat v pohybu, jaký má mít ocas. Prostě to tam všechno je napsané a podle toho posuzují ty rozhodčí, jak moc se tomu ten pes podobá.
Kolik chovatelů máme v České republice těch oficiálních a kolik množitelů? Chovatelů, no oni jsou celkem 3 kluby, takže to nemám spočítaný, ale myslím si, že už se to pomalu vyrovnává s množitelema, že bohužel těch je víc a víc. Ačkoliv to není jednoduchý plemeno na odchovy, tak i přesto prostě množej a dělají se bezpapírový odchovy a prostě je toho moc. Děje se vůbec tady, ty jsi mezi těma pejskařema, vůbec se v tom pohybuješ, děje se něco proti těm množírnám, nějaké aktivity, já nevím, státní orgány, jestli proti tomu už nějakým způsobem zasahují, nebo je to furt takové volné a ty lidi toho dokážou využít a vydělat na tom ty peníze? Tak lidi jsou vynalézaví, takže toho využívají po každý jiným způsobem a je to promyšlenější a promyšlenější, ale tadyhle ty množírny a to potírání, to je velice těžký. Prostě tam je to na individuálním případu, jak to zhodnotí krajská veterinární správa, jak policie, ale pokud ty zvířata nejsou vysloveně viditelně týraný, viditelně hubený, tak oni většinou s tím nic moc taky nezmůžou. Tam se většinou řekne, že mají jako dostatečný ustájení, dostatečný krmení a tím to většinou končí tyhle ty případy. A jaký je ten rozdíl cenový potom mezi papírovým a nepapírovým z té množírny psem? Tam je to asi je to, proč to lidi kupují, že jo? Což je špatně tedy. No to je, jak se to veme. Jo? Samozřejmě můžete si koupit papírového kvalitního psa za 150 tisíc, ale i tak ho stejně dobře seženete za 15. A od množitelů většinou se traduje, že bezpapírové zvíře je o polovinu levnější. Ale už jsem viděla tak přemrštěné ceny v inzercích, že nechápu, jestli to někde vůbec může koupit. Jsou tady nějak evidovány ty kusy těch buldoků konkrétních tady u nás v republice, těch, co jsou oficiálně chováni? Papírový chov je řízený, je přesně spočítáno, kolik štěňat se každý rok narodí, se to vypisuje, vychází takzvaný buldok noviny, takže v našem klubu přesně víme, kolik štěňat se narodilo, jestli se narodili přirozeně nebo císařským řezem, tam jsou úplně přesný záznamy o tom a u všech ostatních klubů samozřejmě taky, tam se to chová všechno pod Českomoravskou kynologickou unii, takže tam se dá krásně dohledat, u těch bezpapírových to nedohledá nikdo. Tak se zvířátky bývá hodně, hodně veselo, veselé historky. Máš nějakou, kterou bys nám chtěla sdělit, která může do televize? No, já mám veselý historik hodně. Taková nejvtipnější asi byla, když mi kamarádi na výstavě krmili ksiru dobrůdkama a krmili ji tak dlouho, až jsme šli do kruhu a ona se mi tam před anglickým rozhodčím pozvracela. Nebral si to osobně rozhodčí? Rozhodčí si to nebral osobně a samozřejmě jsme nevyhráli. Takže Vendulko, ty jsi do svých buldoků tak zamilovaná, že jsi si je dokonce nechala i zvětšnit. Jak? Nechala jsem si vytetovat naši ksiru, když splnila podmínky pro udělení šampiona. To byla jaká ta nejvyšší meta, na kterou jsem si myslela, takže jsem to oslavila. A druhá holčička bude kde na tvém těle? Ta bude asi na druhé noze časem, ale taky nějakou příležitost. Jako musíme. Teďko se teda úplně odbočím, to, kolik to tetování stojí takhle, protože já si myslím, že plno lidí by si chtělo nechat takhle jako do kůže vytetovat svého miláčka, ať už se jedná o dítě nebo o pejska, tak ještě tak jako na okraj. Tak cenu... Tahle ta velikost mě stála 2500, to si myslím, že je velice dobrý a hlavně bych doporučila opravdu si to nechat v saloně, kde to umějí, kde si můžete prohlídnout, jestli opravdu dokážou udělat vašeho miláčka, protože aby z toho potom nebylo úplně co jiného. Tak to byla umělecká tečka na závěr a my se s vámi loučíme. Dobrý den, milí diváci. Máme tu další díl Bestiáře a dneska to bude opravdu pestré. Kromě koček a psů, které známe, které nás obklopují, je to taková tradiční záležitost, tak se podíváme i na exotická zvířata. A půjdeme sem, do té prodejny v centru Liberce, mezi děti, které přišly na speciální přednášku, kterou uvádí zvířecí psycholožka Jitka Chladná. Dělám to proto, aby se děti dověděly ještě dřív, než si to zvíře pořídí, jaká je to s ním práce. Pojali jsme to tak, že prostě protože ty přednášky měly původně být jakoby pes, kočka, tak jsme říkali, tak do toho zapojíme i exotický zvířátka. Protože každý dítě zná kočku, zná psa, ví, že existuje nějaký králík, ale už neví, že existuje sklípkán. Všichni mají děti sklípkané jako tarantuly, což to tak není, že jo. Plus jsme chtěli, aby se něco dozvěděli o hadech, aby se něco dozvěděli o chameleonovi, který tady byl dneska.
a aby vůbec získali povědomí o tom, že existují taky jiná zvířátka než domácí. Mělo by to být pro ty děti poučné asi, že jo? Protože tady máte zrovna děti, které jsou ve věku, kdy jako zvířátka ano a pořídíme si ho domů a maminko, prosím, prosím, prosím a pak jak to dopadá, takže to je takové výchovné. Určitě je to výchovné z toho důvodu, že my jim vlastně řekneme, od kolika let si smějí sami zvíře koupit, hlavně jim řekneme, co by si měli pořídit, řekneme jim, jak by se k tomu zvířeti měli chovat, povíme jim něco stručně o řeči těla, aby věděli, jak to zvířátko bude reagovat v určitých situacích, ale hlavně chceme jim hlavně vysvětlit, že to zvířátko není hračka. Není to tak, že dneska si zvířátko koupím, za týden už mě nebaví a šup s ním do útulku. Dneska ty útulky jsou plný. Neříkám, že to je vždycky vina dětí, to jako chraň Bůh, ale na druhou stranu chceme těm dětem vysvětlit, že zvířátko je na další dobu. Vy máte doma nějaký zvířata, o který se staráte a není to pro vás jenom hračka? Já mám 3 psy. A nestará se o ně mamka náhodou třeba? Starám se o ně já. Jo, určitě. Já mám 2 psy. Želvu a africký šnéky 2. Ty nemáš žádný zvířátko? Mám 2 kočky. 2 kočky. A staráš se o ně ty nebo někdo z rodiny? Ne? No, my se o ně staráme celkově všichni. My máme doma psa, tak si aspoň něco ani naučíme, jak ho mám česat a tohle. Tak my máme taky doma jednoho psa, kříženec německého a belgického ovčáka. A staráme se o něj já a s tátou a chodíme taky jako na cvičák, aby on je spíš na hlídání než na mazlení. Všechny tyto zvířátka, které vám tady ukazuju, kromě kočky a psa, jsou samozřejmě půjčené tady ze zooprodejny. A jak jsem říkala, můžete si je přijít koupit, ale musíte přijít s rodičema. Tohle je sklípkan korálkový. A Jak se říká o sklípkanech, bývají trošičku jedovatí. Jejich jed obsahuje takové procento, že dokáže zabít 60 myší. Ale pro nás, dospělé lidi, to nespůsobuje nic jiného, než bolest a svědění v tom místě, kde nás kousí. Samozřejmě doporučuji, pokud má někdo doma takové zvířátko a štítnou by vás, kousnou by vás, tak doporučuji vždycky doktora navštívit. Pro jistotu. Hroznýš je víc aktivnější než ta úžovka. Ale je dobrý. Neboj se mě. Tak, on se bojí, ano. Nedělejte prudké pohyby, protože opravdu bojí se. Naučíme ještě, jak se takový králík zvedá. Ono totiž spousta lidí přijde, teď nám ho tam vytáhne, tohle chci, že jo, tam s tím pomalu mává, jo. Proto tam máme napsaný, nešahejte prosím na králíky a morčata. Ano. Tak, jak se zvedá králík? Jako štěně za zadek. Tak. Ne. Za uši ne, jo. Buď někdo zvedá králíčka. Tak to. To dělají většinou takový ty venkovský chovatele. A nebo takhle. Ukazuju to proto, protože ty směsi pro toho králíka mají už v sobě i vitamíny a minerály. Ano. Tak. Můžete mu přivylepšit natrhalou pampeliškou, ale zase upozorňuji, králíček do 12 týdnů travičku nesmí. Další důležitá věc, kterou prosím vás by měli mít úplně všichni, je přepravní box. I ten, kdo má, já nevím, veterináře za rohem, by měl mít přepravní box doma, ano. Naše kočička, když už chce mít od mých dětí klid, tak je naučená, že se do toho přepravního boxu jde schovat. Ano. A mý děti jsou zase naučený, že když je venoušek v přepravním boxu, tak chce mít klid. To je venoušek. To je véna. Ano. Než si pořídíte kočku domů, tak si musíte tu domácnost nějak vybavit. Bavíme se, pozor, bavíme se o kočičkách, které chováte doma.
ano, například v paneláku. Nebavíme se o kočičkách, které pouštíte do domu jenom třeba na žrádlo. Ano, tak. Náš Měnoušek má doma škrabadlo, aby si chodil někam škrábat ty drápky. Ano. Upozorňuji na to, že pokud vám paneláková kočka uteče, tak umí vylíst na strom, ale neumí slíst z dolu. On jí to totiž nikdo nenaučil. Velice často se stává, že mi volají většinou staré lidi a oni mi říkají, kočka je nahoře, 4 hodiny, 5 hodin, co mám dělat? Tak vám musíte zavolat hasiče. Co je tohle? Kočičí záchod. Tak. Já jsem tam schválně nechala i jeho čurání. Ano. Abyste viděli, co ten písek udělá. Ano? Tak. Co si někdo čuchnout, čáhnout nebo podobně? Jak se vítá pes? Kamenou tváří, nikdo na něj nebude volat, nikdo nebude kopat, nikdo se nebude snažit ho dotknout, dokud mu to neřeknu. Nebudete se smát, nebudete se mračit, budete úplně normálně koukat. Připravený? Ano. Alane! Jde. Alane! Alanku, sedni. Tak, jsou tyhle granulky, co to dostalo. Tak, Alanku. Tak, kamera je kamera. Prosím vás, důležité věci, vemu to velice v rychlosti. Připomenem si, co se může a nesmí se psem dělat, aby vás nepokousal. Ano, vy učíte mě, vy už jste starší, vy už byste to měli vědět. Takže já se proměním na malinkaté rozmazlené dítě. Když udělám něco špatně, řeknete ne. Když udělám něco dobře, řeknete ano. Připravený? Můžu? Tak, jdem na to. Můžu psa? Tak. Tak začumat. Ne. Tak ho pohladit. Jo. Podrbat na příšku třeba, ne, tady takhle Humber má startovací místo. Můžu si rád přemýšlet. Tak, potom ještě jedna strašně důležitá věc, prosím vás. Nikdo nebude tahat svého psa za tlapky. Ano, to se nedělá. Když vám podá packu, tak vy mu tu pacičku podržíte. Ale ne, aby to dopadlo tak, jako jsem viděla, byla jsem úplně vytočená, naštvaná. Jedna holka měla malého vypeta a chodila s ním po městě po dvou. Normálně ty přední tlapky mu držela. Jo, prosím vás. Pes je pes. Člověka z něj neuděláte. Neuděláte, když se budete snažit. Ano. Tak, můžu psa tahat za ocas? Ne. Tak, já do něj kopnu. Ne. Taky ne, jo. Všechno zakazujete. Tak já ho... Pojď sem. Já ho flátnu vodítkem. Ne. Tak. To se samozřejmě nedělá. Takhle ten pes kousat neumí. Takhle do strany nekousne. Ano. Dokonce i když se perou psy, tak se snaží být naproti sobě. Ano. Do strany jim to prostě nejde. Tak. Takže když pohladit pejska, vždycky ke straně. Takhle si můžete pohladit hlavu psa, krk, záda i ten bok. Já poprosím malého teda, pojď ke mně, pojď. Já vám ukážu, jak by to vypadalo, kdyby mu ten malý strkal tu ručičku před obličej. Vidíte sami, že kdyby Elánek chtěl, tak kdykoliv to malé dítě může kousnout kam? Do obličeje. Do ruky. Do krku, do bříška. Ano. Proč by to dělá? Protože malé děti, jak jsme si před chviličkou ukazovali, dokážou toho pejska vzít. Začumat, takhle, že jo. Dokážou mu dokonce jazyk vytáhnout, takhle se s ním perou, že jo. Tak, ano. A samozřejmě nemusím připomínat ty uši, že jo. Zkoušej, jestli držej. Ano. To není auto.
Líbilo se mi to. Jo, tady slovo chlapa. No tak mně se líbilo, hlavně ty lahadí se mi líbily. Protože jsme se naučili jako třeba zce v akvárku pro něj, jak má být velký to akvárko. Nebo jak jsme si nebo jak jsme měli toho králíka v ruce, bylo hrozně hezký. My máme doma psa, ale babička se o něj stará, ale moc se o něj nestará. To bude mít babička velkou radost, až to uslyší teda. Takže ty teďkonc tady z přednášky jsi vzal nějaký znalosti a budeš babičku poučovat, jo? Možná. Pro mě to bylo strašně ponaučné, já jsem se tady dozvěděla nové věci. A doma mám psa, králíka. No králík je můj, o toho se starám jenom já. A o psa se staráme skoro celá rodina a chodíme s ním na cvičák. A je tady někdo z vás, kdo měl doma zvíře a musel ho dát pryč už z důvodu nějaké alergie nebo protože jste ho nezvládali? Tak ty už si nám něco řekla, tak tady povídej. My jsme měli potkana a on byl asi nějaký alergický, tak on kousnul ségru. A tekla jí krev, tak jsme ho radši dali pryč sem a to a dali ho hadovi. Takže ne, že ségra byla alergická, ale on byl alergický na vás, jo, jako ten potkan. Tak úplně obráceně. A sežral ho had za to teda, jo? Jo, a ty ses na to koukal? Ne, my jsme ho dali sem, ty Petřeší pojí, protože my se s nima známe a oni ho dali hadovi. A měl to má za to, že kouše. Mně se tady nejvíc líbil ten králíček, dozvěděl jsem se o tom hodně. Například mě vůbec nenapadlo, že králíček může jíst do 12 týdnů jenom nějakou slámu. A že pak až teprve může tu trávu a to je všechno. Dobrý, a ty? Já mám doma jednu kočku a vůbec jsem nevěděl, že záchod a jídlo nemají být tak moc blízko u sebe a proto nám asi nechodil, ta kočka nám nechodila na záchod, což teda mamka už bude konečně ráda. Přijedu kamkoliv, uděláme tu přednášku, záleží opravdu na tom, jak se dohodneme a potom jsem různé instituce, například pro postižené, kde to dělám zcela zdarma.